Vstávám často až kolem poledne. Na stole už na mě vždy čeká snídaně. Babička mě nepřestává rozmazlovat. Přestože bych měl vařit já pro ní, stále zneužívám její dobrotivosti. Tak aspoň nakupu potraviny, obvykle za peníze, které sám vydělám. Jsem pracující student. Dnes je v rozvodu kritika umění, můj oblíbený předmět. Ale jak si poradit s takto vymezenou hodnotou v případě toho již dnes legendárního díla Vita a Končina? Jakou hodnotu si máme představit, že má toto dílo společné s tím Michelangelovým Davidem? Pokud podle toho druhého obvodu estetické koncepce je umělecké dílo výsledkem kreativních schopností a zručností umělců, kteří vědí, dále cituji, jak zacházet s prostředky typickými pro konkrétní formu umění, tak tváří v tvář Michelangelovu Davidu
si Davidovi si velice snadno, co si ani nedokážeme představit, to umění Michelangelovo, tu jeho genialitu s nakládáním, s opracováváním, s kompozicí, se vším, co k tomu patří. Co nyní máme oceňovat v případě Vitagonča? Jaká zručnost, jaká kreativní schopnost je přítomná v oné 8-hodinové masturbaci pod onou dřevěnou podlahou? Můžeme tedy vůbec estetickou koncepci jenom vzdáleně použít jako vysvětlující nástroj proto, aby nám vysvětlila, proč zrovna tato performance se stala význačným uměleckým dílem v druhé polovině 20. století. Mnozí teoretikové se domnívají, že nikoli. Mnozí teoretikové se právě tváří v tvář takovýmto kontrastům, a mohli bychom jmenovat těchto kontrastů bezpočet, tak se domnívají, že právě z tohoto důvodu estetická koncepce umění selhala. Někteří se domnívají, že je to důvod k jejímu odstavení, že je to důvod k tomu vymyslet nějakou jinou koncepci, nějakou jinou definici umění, že tato platí pouze pro to staré a úctyhodné, to nové umění, který vyžaduje nové koncepce a nové definování, což by nebylo žádné překvapení. Scházím se s jediným spolužákem. Je to především pracovní vztah. Zdálo se mi to, nebo mu to dnes bylo málo. Přišlo mi, že Xavier na peníze nikdy nebyl. Navíc za chvíli přeruší ticho a oznámí mi, že mě s Normou zvou na večeři. To jsou mi věci. Norma, Xavierova přítelkyně. Netuším, co dělá. Působí smutně. Večeře probíhala potichu. Měl jsem dojem, že jsem na obtíž a těšil jsem se, až to skončí. Před odchodem mě Xavier nezapomněl zásobovat dalším balením jeho produktu. Skutečně se zdá, že potřebuje peníze. Nicméně my nyní už můžeme vidět, že se jedná pouze o zdánlivou obsažnost nebo substanciálnost. Protože zjišťujeme, se jedná pouze o postup na vyšší úrovně struktury, když postupujeme od fonému, morfému, slovům, tak zde není žádný prostor, jakým by se nějaká substance mohla do jazyka dostat.
nedochází k žádnému kontaktu se studenti. Inteligence božící po vědomostech. Jsou chladní, do posledního. I hladové pohledy, co po sobě hází, jsou chladné a vypočítavé. Experimenty a výpočty. Měření, kružítka, pravítka a gumy. Já jsem studentem hlavně kvůli studentským slevám. Nepatřím mezi inteligenci. Nejsem jedním z nich, i když mám průkaz. Toužím po skutečném kontaktu. V jiném slovo smyslu, než pouze jako vyšší míře komplexnosti. Zeptal jsem se, jestli mě udá. Zakroutila hlavou. Zeptal jsem se, jestli se večer nechce projít. Řekla, že ano. Potom rychle vypila svoji kávu a musela do knihovny. Jmenovala se Michaela a byla začínající studentkou. Byla to opravdová studentka, ale její zamračená tvář prozrazovala naději na záchranu.
Neměl jsem jiný důvod zachraňovat ji, než tu její tvář. Ničím jiným mě neoslovovala. Chodila normálně. Normálně si utírala pod čela. Úplně normálně si zakládala ruce na prsou. Nebude to lehké. Norma otěhotněla. Xavier skládá poslední dobou samé písničky o lásce. Příliš se soustředí na texty. Slovní vyznání musí být vždy neupřímné. Xaviera jsem delší dobu neviděl, tak jsem přestal chodit do školy. Nebyl důvod. Přišel mi od něj dopis. Zpáteční adresa, Nový Zéland. Balení 6 vajec místo 10. Čtvrtka másla místo celého. A situace se bude zhoršovat. Z jednoho důchodu dva nevyžijeme. Michaela mi řekla, že se po mně scháněl někdo z přednášky. Odpověděl jsem a tím všem vzkáže, že jestli jí nedají pokoj, rozbiju jim nos.
Netýká se jí to. Kromě toho, od té doby, co Xavier odešel, nemám, co bych prodal. Zeptala se mě, jestli jsem už někdy někomu rozbil nos. Zatvářil jsem se vágně a popravdě řekl, že ne. Další dopis od Xaviera. Norma přišla o dítě. Už ji pustili z nemocnice. Xavier mě prosí, abych za ní zašel. Ubezpečil ho, že se jí nic vážného nestalo. Stále nevím, co ho drží na Novém Zélandě. Stále jsem mu neodepsal. Byla na silných lécích. Není divu, že byla dezorientovaná. Usnula. Měl jsem radost, že se se mnou cítila natolik uvolněně. Chtěl bych jí pomoct. Michaela to pochopí. Ostatně je to malicherné.
Michála se ptá, proč jí to dělám. Snažil jsem se jí vysvětlit, že jí nic nedělám. Pro Normu jsem jen terapií, jako ty léky, které bere každé ráno, v poledne a večer. Hormonální léčba a antidepresiva. Byla neodbytná, nepřestávala se vyptávat, snažil jsem se jí to vysvětlit lépe. Stále nedá pokoj, stále nechápe. Svými vysvětleními jen zastírám pravdu, že správnou odpověď neznám. Další dopis. Přestal jsem je číst. Poslední týden jsem nespal doma. Většinu času trávím s Normou. Chutnalo to příšerně.
Celou noc to s ní třáslo a musel jsem ji budit ze zlých snů. Řekla mi, že už se na to zvyká. Uvažuji, oč se vlastně snažím. Co se mě týče, dochází mi poslední peníze. Po Xavierově odchodu jsem neměl žádný příjem. Ve škole jsem nebyl dobré 2 měsíce. Kavárně naproti jsem konečně našel práci. Mám-li čas, můžu nastoupit už večer. Řekl jsem, že čas mám. Záhada rozřešená. Náhodou vypomáhala ve stejném podniku. Chvíli mi jí bylo líto. Zauvažoval jsem, že dám výpověď. Pak jsem si vzpomněl, že ty peníze potřebuji. Nějak to vydrží. Babičku jsem neviděl už víc než týden. Nocoval jsem u Normy. Ve schránce ani na stole žádné nové psaní. Staré zlaté časy.
Xavierovým návratem se vše vrátilo do starých kolejí. Opět mám důvod chodit do školy. V kavárně jsem dal výpověď. Když jsem se optal na Nový Zéland a důvod jeho odchodu, řekl mi, že mi o tom psal. Řekl jsem mu, že jsem jeho dopisy přestal číst, co se Norma vrátila z nemocnice. Všemu o mě pověděla. Xavier mi za všechno poděkoval. Jsme opět přátelé. Jeho neotevřené obálky jsem spálil. Musel jsem k tomu použít klíč, nechtěli hořet. Časem jsem vyrozuměl důvod jeho návratu. Došle mu peníze. Co tady znamená nakonec získat význam? U Jakobsona můžeme číst, že i fonémy, společnost nabyla významu, kde se jedná o normu, kde si opakovaně zdůrazňuje společenský, sociální charakter jazykového systému. Co si pod tím představit? Je to zkrátka eliminace jedné možnosti ve prospěch druhé, anebo u jazyka s vyšší expresivní silou výběr jedné možnosti a eliminace velkého množství jiných. Společnost zavádí normu, to znamená, že říká, že v jedné situaci je schvalováno A a odmítáno nebo trestáno B. To je vše, protože odtud se systém dále propracovává větší složitosti, což zároveň znamená, že získává vyšší expresivní sílu. V tomto smyslu tedy můžeme fonémy považovat za smysluplné, můžeme tvrdit, že mají nějaký význam. Ten je ovšem dán pouze jejich participací na celých promluvách. Samy o sobě by pochopitelně nic neznamenalo. Respektive našem příkladu, když třeba dokázíme jenom se dvěma nebo se třemi prvky v rámci systému, tak musíme je považovat za celé výroky. Tuhle chvíli by tedy někdo mohl položit otázku, jak vlastně definujeme výrok, co to je věta, když jsme se už na této úrovni zastavili, v jistém smyslu musí být tedy základní. Musíme větu nebo tvrzení definovat. Věděl jsem, že Michála mi časem odpustí. Měl jsem dobrou náladu.